Krásný den, startuje Express Hradce Králové. Dnes se podíváme na zahájení stavby lávky přes Labe u Aldisu a taky si řekneme, jaký osud čeká na Svinarský most. Jsem ráda, že se díváte. V Hradci Králové začala stavba dlouho očekávané lávky přes Labe u kongresového centra Aldis. Sloužit bude jak chodcům, tak i cyklistům. Radnice si od ní slibuje propojení dvou rozvíjejících se lokalit v centru Hradce. Tak a stavba za téměř 134 milionů je zahájena. Vznikne nová komunikace, která nám spojí oba břehy Labe a vznikne na tom nejlepším místě, podle mě, na kterém může vzniknout a lidem usnadní pohyb ve městě. Na staveništi už začala zhotovitelská firma s přípravnými pracemi. Samotné budování zahájí na přelomu září a října. Pořád jsme se snažili držet takový nějaký koncept toho, ty lehké lávky, která prochází stromy a která prostě není most, ale je to něco takového, s čím se lidi zžijou. Je to samokotvená visutá konstrukce. Obyčejně ty visuté konstrukce se kotví někam do skály nebo do země na nějaký hlubinný založení. Tady se využilo toho, že ta mostovka je tvořena velmi ultravysoce pevnostním betonem. První pěší lávku přejdou pravděpodobně na konci příštího roku. Miloš Spáčil a Lenka Hindráková, televize V1. Hradečtí hokejisté se připravují na 9. extraligový ročník. Klub doufá, že nakonec bude moci při zápasech naplnit diváky celý stadion. Přes léto Východočeši obměnili trenérský tým a také doplnili kádr. Do brány přišel Henrik Jevěho, do obrany Graham McCormack a Petr Kalina a do útoku Achty Oksanen, Christoph Lalancet a Patrik Lampert. To znamená, přišlo zhruba 6 hráčů a my doufáme, že budou posilami. Před sezónou jsme si s klukama dali dohromady, že odjedeme někam na víkend, aby jsme se poznali s novýma klukama, aby se prolomil ledy a myslím si, že to bylo ku prospěchu věci. Takže když jsme začali naplno trénovat jako tým, tak už jsme měli co za sebou. Já jsem hrozně rád, že se letos podařilo realizovat výměnu mantinelů. Jak tady zaznělo, je to významný bezpečnostní projekt pro naše hokejisty, takže věřím, že se jim bude líp hrát, bezpečněji hrát a bude méně zranění. Hokejisty čeká první zápas na ledě Liberce v pátek 10. září. Doma se Lvi v nových drezech, které vybírali fanoušci, poprvé představí proti Energii Karlovy Vary, a to přesně o týden později. Lenka Hindráková, televize V1. Torzo železného mostu plukovníka Šrámka z roku 1907 se rozhodli hradečtí zastupitelé zachránit. Vyčlenili na to částku přesahující víc než 2 miliony korun. Historický železný most stával ve Svinarech přes řeku Orlici do roku 2018, kdy jej Královéhradecký kraj nechal zbourat a postavil most nový. Jeho část pak kraj věnoval městu. Od té doby torzo chátralo. Ta věc byla městem jako dar převzata již zcela zdevastovaná. My jsme pro ten fragment Svinarského mostu ještě v minulém zastupitelstvu hlasovali, nicméně nepředstavovali jsme si, že ten most bude ležet pohozený v trávě další 3 roky. To znamená, my už dlouhodobě mluvíme o tom, že je nutné okamžitě co nejrychleji odvést ten most k nějaké rekonstrukci. Zbytky mostu chce nechat magistrát města převést na letiště a zakonzervovat je. V budoucnu by se mohl využít jako most přes Piletický potok. To si myslím, že je ještě hudba třeba 5, 10, možná 20 let. Jeho oprava by totiž mohla stát kolem 12 milionů korun. Lenka Hindráková a Patrik Andejsek, televize V1. A jsme na konci Expressu. Milí diváci, mějte se krásně a brzy opět na viděnou.